touchgear.cz. Přední český e-shop s příslušenstvím výhradně pro mobilní hráče. Exkluzivně u nás produkty na čištění, návleky na prsty a další příslušenství pro vaše mobilní zařízení. Najdete tu taky můj merch brand Allies Others Enemies, na který aktuálně probíhá velká 15% sleva s kódem Chci Black Edici. Já vás tady všechny zdravím, breho odpoledne přeju, dneska je středeční odpoledne už, že? Ten týden hrozně rychle utíká, nechápu, jak už může být středa. Když bylo třeba, nevím, včera byla sobota. Včera neděle byla. Tak, máme tady patch 9.8, takže si nějak, nevím, za chvilku dáme nějaký intro krátký. Pak se podíváme na videjko o patchi, já jsem strašně tmavej. Proč jsem tak tmavej, chat? Jo, protože prostě světlo, no, zvenku. Dáme videjko od VGčka na 9.8, protože já si sám nejsem jistý úplně 100% všema věcma, který tam jsou. Hnedka tady vidím, tady bude nějaká točka zase prostě, koukám v tom videu. Pak čeknem, co je novýho ve hře, je novej in-game takový ten interface označování, markování, takže uvidíme, jak to funguje. Což se rovnou můžu podívat do toho, do grafy, ne, controls. No je to tady, že jo, takže, počkej, to nejde dát do rohu, takže já se budu muset přeučit. Já se budu muset přeučit, jako for real. Proč to nemůžu dát sem? Hah? Proč to udělám tak na píču? Tu munici mám někde kousek pod tím stéblem, OK. No tak jakoby... Kde to mám mít? Toto mám mít jako uprostřed někde? Čum to, jak mi to samo ale přelokne to místo? No to VGčko, jo, protože tady je prostě neviditelná, no jasně, tady je neviditelná hra na toho skurvinýho tlačítka. Ježíš, to zase VGčko vymyslelo něco. Tak to je třeba úplně nejhorší takhle. No a budu muset takhle na... Jenomže tady to mít nemůžu, protože... Když budu řídit, no tak to je bullshit tohle, kámo. No tak to je teda hnedka, celkem příjemná věc, no tohle. Kde to mám jako mít? Teď to nejde dát prostě ani do rohu nikam. Proč mám tady to úplně posunutý dolů? Chat. Mě to rozházelo ovládání, chat, ne. A nejde to dát jakoby úplně malinký? Ne, ty si to posunul! O kousíček, ale posunul jsem si to, proč tady není krok zpět? Ježišmarja, kámo, 8 let je prostě hloupě udělaný tady to, tohleto. Což to mám fakt malinký a dám to prostě sem mezi, no jasný, takhle. Jo, včera jsem koupil jsem centa, jen tak, můžeme se zahrát centa někdy. Cent je mega dobrý tank. S75 v PBR, potom Projetu v PBR a ještě nějaká jednička v PBR, ale to nás asi moc nezajímá. Tak se podíváme ještě na to video a tu cvičku dáme potom a... Aspoň třeba projedu to Jetto, protože to na publiku hrát nebudu. 7.5 dáme na publiku, ale Jetto ne, protože staty bohužel. Tak. Okay. Já prostě ostovku Bizonte. Já nevím, VGčko už VGčko nesáhlo na osmičkový prémiák, ani nepamatuju. A já hned potom, co dostovku Bizonte, tak dostane buff spodního pátu.
Lepší 34. Why not? PBR. A spoustu legendárek. Nabata. To je, ne. Kdyby na tom kamu nebyl tady ten display, by se mi to asi líbilo. No, legendárka na růčko, to je prostě... Jsi závodňák, konečně máme růčko závodňáka. Na VZ to nová, animovaná. Točka, chat, máme tady další točku, no jo. Počkej, takže tohle to je. To je nějaká velikonoční točka. Kde z točky vám můžou padnout bedničky, z gamby vám může padnout gamba. A tohle je ten event potom, kde je ten sceptr a ten attachment do garáže, protože tady to autíčko, o tom jsem se už myslím někde bavil. Tak v garáži nově budou moct být attachmenty. Teďka v garáži, když se podíváme, tak tady za tím tankem vidíte ten bílej obdélník na zemi a tam si budete moct dávat attachmenty garážový. A první garážový attachment bude tady to autíčko. Nějaký kamo, jsem legendárka na Sceptra, nějaký ten attachment. Okay. Yes, když náhodou by někdo zástřeva, nebo když někdo bude se umístí fakt vysoko v rankedech, tak se mu to bude ukazovat tady na profilu. Jinak je vtipný, jak v tom oficiálním promo videu od VGčka je cápek, který si narigoval maximální damage. Jak byl ten bug s tím, že když se napsala do chatu hrozně dlouhá zpráva, tak to všem crashlo. Tak takhle se rigovaly tady ty bitvy, je vtipný, že prostě buď někdo z VGčka, nebo prostě nějaký účet, který je ale evidentně používaný na promo materiály jako do ofiko VG videí, tak prostě si narigoval bitvičku. Že to tady tak jako hezky nechají. Nice, no. Ale jo, quick commandy, to je dobrý. Budu tomu říkat quick commandy. Jasný. Jasný. Ikony nad tankama, a jo, ty ikonky jsou trošku výraznější. Ikonky na minimapě jsou trošku výraznější. Já si myslím, že by si ta hra zasloužila nějaký pořádný, jako ne rework, ale zlepšení minimap. By ty minimapy byly třeba barevný. A nebo aby se tam prostě ukazovaly spotting kruhy. A tak. Nějaký takovýhle věci. World of Tanks Blitz. Nádhera. Tak. Takže víme, co je novýho. Spousta nových legendárek. PBR tanky, nějaký rebalanci. A to nový markování, který teda já si vyzkouším, ale nejdřív já si mám správně nastavené tlačítka. Zautočte, jasně. Mám moc vysoko. Munice mám moc vysoko. Tak, nějak jako... Dobrý, trefu se na button asi celkem. No. Ale je ta sranda. Se tam možná malinko níž. To nejde dát níž, dobře. Tak to prostě bude muset být tady. Nebo... Ne, jo, tady to musí být. Bohužel, nejde nic. Tak, to by bylo. Naštěstí se mi to nerozházelo teda nějak moc. A vyzkoušíme rovnou v bitvě PBR 7.5, protože PBR 7.5 by mohla být zajímavá, protože u strašně tanků, tak PBR remodel udělal jako dost, jako celkem dost s armorem. No, že on prostě bohužel není apnutý Blitzhangar zase už 3 peče, takže nemůžeme podívat, jestli se nějak jako efektivně ten armor změnil, ale
Ale problém tu 7-5. Jdem rovnou na to. Auf geht's. Jo, aha, jo takhle, jo, jasný. To je celkem zajímavý. Že líbí se vám to? Zautočte. Hold button to select a command. Okej. Okay. Akorát teda přijde mi, že natačit ty ikonky nad minimapou jsou absolutně beze změny. A čet, vidíte ten attachment? Ten attachment prostě míří dolů, ale to předtím nebylo. Ten attachment byl relativně rovně a teďka z nějakého důvodu míří hrozně dolů. Je to mega nezvyk, to mířící tlačítko. Tam vyjel prostě ten standard. No? Leonce jsme dostali přejezd. Bude to o zvyku, no. Budu muset naučit ten palec, jaký pohyb udělat, abych dal ten a ten koment. A tak. OK. Na mobil nemusel být, tak ono to musí být sjednocený, že? No, to je jako GG tohle. Jako, je to těžký nezvyk a teda, co mám jakoby trošku problém, že jsem přemýšlel tady v této bitvě, jak dát pomoc místo toho, abych se sotřel na hru. Ale tak to je jenom o zvyku, to je jako... Všechno je jenom o zvyku. To je zajímavý. Co se stane, když ten meč klikneš a potom dáš prst pryč, zmizí i tabulka, asi jo. Mně to jde dát až dolů ten button. Jde ti dát až dolů, mě ne. Sleduj. Jinak čus. Sleduj. Graphics, controls, tady a... Nemůžu to dát až dolů, prostě tady a tady se to zasekne v nějakou neviditelnou stěnu, on musí to být tady a já bych to chtěl dát do rohu. Já bych to hrozně chtěl dát do rohu, tam kde prostě bylo tamto tlačítko. Musí to být tady. Jen to je hloupě udělaný tohleto. Mě to aspoň jako těžce nevyhovuje, no. No. Tak, dáme jedno toho centa, povrátil se, jsem pětka nevrátil. Máme jedno centa, koupil jsem centa včera čet. Protože prostě to je dobrý tank a v osmičkách to je kladivo. A má to heše a je to sranda. Předtím, když jsi na to klikl, tak to zůstalo rozkliknuté a nemusel si to držet. Právě no. Právě. Je to divný no. Jo, ne, když na to klikneš a nedržíš to, tak se ti tam vybere atak. Jak všichni dávají atak. Všichni dávají atak. No a musíš podržet. No. Já na to se zvyknu. Právě no, já bych to chtěl jebnout úplně dolů, jakoby pod adrenalin. Prostě tam, kde to bylo předtím. A klidně by to mohlo být takhle adaptivní, ale jenom to chci prostě tam, kde byl adrenalin. Nebo pod tím adrenalinem, tam, kde to bylo předtím. Že tam to jako ničemu nepřekáží a prostě jako 8 let jsem naučený klikat do rohu a teďka prostě zase jsem klikal do rohu, že zautočit, ale ono to tlačítko už je úplně někde jinde.
Musíme jakoby přejet ASAP ty heaviny. Možná i mohl být hešík. Byl by to risky hešík, ale mohl to být asi hešík. Jsem zmatený jak... Hodně jsem zmatený z těch tlačítek. Doufám, že probiju. Au. Tak. To je asi další teda prohra. Já se aspoň nastřílem ještě něco. Napíč, že jsem dostal tuhle ránu, že jo. Zabije burák. Jedna minus. To pétáčko mě stěna, ale 3K tam mám. Čus, Míšo. Když otevřu na PC tu tabulku, tak mám ze 120 FPS 1. Musím počkat, než se to odsekne. WTF? Reaguje to pomalu, že jo? Nemůžeš prostě rychle dát kombo zautočte pomoc, nebo pomoc zautočte, nebo jakýkoliv jiný kombo komendů, tak nemůžeš udělat to, že si to prostě rozklikneš a dáš dva. Chceš to? Rozkliknout, namířit, dát, pak po druhý rozkliknout, namířit, dát. Tohle je dobrý point, no, že to reaguje pomalu. Bylo by to i rychlejší. Já vím, jak fungují mise, hro. Fakt, nekecám. Já vím. Já vím, hro. No, takže toliko k 9.8. Pokud by ses chtěl podívat na víc videí ode mě, doporučuji navštívit můj ExtraBlitz kanál. Najdeš zde, mimo komentovaných replayů, gameplay videa s nejrůznějšími tanky vyšších týrů, takže je velmi slušná šance, že najdeš video právě na tank, na který potřebuješ.